Bájná éra přinesla městu pod Špilberkem 11 mistrovských titulů a odešla se svými hrdiny. Další generace touží alespoň na chvíli vrátit Brnu jeho zlatý lesk z dob, kdy Kometa zářila všemi svými hvězdami na hokejovém nebi. Šance, obrovská příležitost Hrušky. Brno v oslabení dává gól a vede 1-0. Jdem na Hrušku a Hruška zvyšuje na 2-0. A teď trošku rána z čistého nebe. Kometa si zaslouží zvítězit díky své slavné historii. V minulosti získala celkem 11 mistrovských titulů, ten poslední ale už před 48 lety. Vzhůru Brno, všichni křičíme. Brno Kometa, zas na to vletíme. A hoši pojďme, vyhrajem dneska, ukážem sílu, tribuna tleská. A hoši pojďme. Najíždějící hráč z druhé vlny ještě se pokodrazil k Žižkovi a Tečová ráda končí v brance. A líká před brankou Tečová, Vojtěch Němec. Navrátilec v sestavě vyrovnává nad se konejskou vrací puka. Kometa vede 5-3. Všichni křičíme. Zámorská pivko jde na Kašíka. Jeho gól! Kometa, zas na to vletíme. A hoši pojďme, vyhrajem dneska, ukážem sílu, tribuna tleská. A hoši pojďme. Koncepce oslabení zaútočit. Předávka Čáčka a ten dává gól. Zlín vede 2-1. A je to gól. Kometa snižuje docela nenápadným pokusem. Ne, je to gól, Ondráček skóruje. Předávka Vojtěchu Němcovi a ten dává gól. 5-3. Už jsou to poslední sekundy této extraligové sezóny. Mě bubny duní stoupá píseň houpavá, cesta zpátky na výsluní bývá často zdlouhavá. Navzdor všem, co se nám stali, líčí sláva stoletá. Skoro navratíme šály, skoro Brno Kometa. Snažili jsme se, abychom vždycky hráli tak, aby ty lidi byli spokojení.